pro vás bylo prozatím v soutěži jakoby nejtěžší? Tak nejtěžší byla asi celá příprava, ale já myslím, že už jsme připravené dost a že dnešní večer si užijeme. Nejtěžší je asi adrenalinový zážitek, který jsme měli v hotelu v Břízkách, kdy jsme museli paraglidingem vyletět do výšky 400 metrů nad mořem, takže to jsem se trochu bála. Asi nejvíc jsem se bála, že nevyšplhám, protože je to nová disciplína a nedá se moc nikde trénovat, tak asi toho. Nejtěžší, tak určitě změnit jídelníček. To asi nebylo pro mě nejtěžší. No, asi zvládat to psychicky, bylo to docela psychicky časově náročný, takže určitě ten čas, jelikož studuju na vysoké škole ekonomický, tak skloubit to dohromady bylo těžký, ale jinak to bylo super, ta příprava, moc jsem byla spokojená. Právě na těch soustředěních, když se vyřazovalo, tak jsme se všichni na to museli připravovat a byly to největší nervy. Nejtěžší pro mě asi určitě modelingová stránka, protože jsem sportovní typ, tomuhle jsem se nikdy nevěnovala. Takže určitě asi ten modeling. Nejtěžší pro mě byly asi čekání, jak už když jsme se fotili, malovali, tak jenom to čekání. Tak nejtěžší pro mě byla příprava asi aerobiková, kde jsem si vlastně sama musela vymyslet sestavu. Takže to pro mě bylo asi nejtěžší, ale pomáhala mi s tím trenérka i já. Jsem zapojila svoji fantazii, takže asi to. Prozraďte na sebe jednu věc, kterou řešíte proti zdravému životnímu stylu. Tak přiznám se, že mám moc ráda čokoládu. Tak já jsem trošku jako ráda ty cukrovinky, jako sladké listové pečivo a taky ty dortičky, jo. Třeba pizzu nebo něco smaženého ale pak to vycvičím. Tak určitě sladký, no, já jsem na sladký, bez toho se teda nedokážu obejít, i když teďka jsem se teda snažila to dodržovat, ale to sladký, no. Miluju čokoládu, takže každý týden si dám čokoládu. Určitě slaný popcorn. No já miluju čokoládu a to opravdu řeším a každý den. Občas ráno si dám k snídani rohlík s nutelou. Tak řeším čokoládou, no. Jak se vám dnešní večer líbil a komu jste fandila? Vyhrála vaše favoritka? Já jsem to možná ani takhle neprožívala, protože já jsem na ten večer jako na celý byla hrozně zvědavá, neboť jsem před lety, já už ani nevím před kolika lety, já to ani nebudu říkat. Miss Aerobic docela dlouho táhla a musím říct, že strašně moc blahopřeju Jitce Mikoláškové, která je hlavní organizátorkou, že se to opravdu posunulo se dobrým směrem a já strašně držím palce, aby se Miss Aerobic vyvíjela dál a aby byla nejenom o kráse, ale aby byla i o tom aerobiku a tomu moc přeju. Dnešní večer byl krásný, překvapily mě výkony a nakonec si parta, která za ty 2 dny, co se to tu připravovalo, vznikla, takže moje teda kandidátka nevyhrála, ale myslím, že to stejně za to stálo. Mně se to líbilo hodně, byly to krásný slečny a ještě umějí sportovat, což se málo kdy vidí a když vemu, jak jsme uspěli vlastně, co já patron jsem byl 3. se slečnou, tak si myslím, že úplně fantastický. No tak já se pochlubím, moje favoritka a patronka, moje dívčina vyhrála Miss Aerobic Media, takže jsem rád, že to točíte, protože aspoň v těch médiích jsme, že... Já mám velikou radost, protože dívka, které jsem byl patronem, tak vyhrála celkovou miss, takže je to úžasný, byla velice sympatická, velice pohyblivá, rytmická, dobré. A moje svěřenkyně byla 2., takže aspoň něco teda. Já jsem mi držel samozřejmě palce, ale stejně tak jsem držel palce všem, že jo. Co říkáte na to, že vaše přítelkyně se stala Miss Aerobic roku 2009? Já myslím, že je to pro ní super a o toho tam šla, aby to vyhrála. Děláte sám taky nějaký sport? Já jsem dělal celý život fotbal a teď se věnuju všem možným sportům. Jste novopečenou vítězkou Miss Aerobic roku 2009, popište nám své pocity. Tak je to nádhera, ale stále si to neuvědomuju. Myslím, že mi to dojde až tak zítra ráno. Popište nám, co předcházelo vlastně vašemu vítězství. Soutěž trvá skoro celý rok. Půlroční příprava, nebyl to celý rok, mnoho soustředění, jedno z nich bylo i zahraniční díky cestovní kanceláři Neckermann. Byli jsme na Kaprunu v Rakousku, kde jsme i lyžovali. Jak si myslíte, že se změní váš život teďko v následujícím roce? Určitě nové zkušenosti, pracovní příležitosti a jelikož chci příští rok jít studovat do Prahy, tak to pro mě znamená i práci při výdělek při škole.